Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Tento raz tu máme Minecraft po dlhom čase a presnejšie UHC Run. Tenočko je tu so mnou. Čusbus, autobus, trolejbus a metro. A samozrejme, Tenočko absolútne netuší, o čo sa jedná. Ja som sa zabil. Nezabil. Jo, ty si vedľa mne, ahoj. Poďme niekde. Prihráme nejaký UCHP, HK. UHC Run hráme na Ugamera. A nemáme svoje skiny, lebo to tu má dodrbané. Protože gamer právě teď streamuje, takže určitě víte, kdy jsme to hráli. A to je tajné, to si nemal hovoriť, sakra. Počkaj, vůbec nahrávám? Mám brát nějaký jídlo a maso, tak? Ano. Jak to... se běhá? Controlem. Tu jsou hráči, nějaký... ty vole. Tu je hráč jak nasratých. A kde jsi? Ztratil ses mi. Daj si kompas. To je jedem k tým hráčom, já potřebujem krávy. Jízi, jak si vám dá kompas? Jo, tamhle si asi. Proč ho nezabijem tam toho hráče? Lebo ešte nemôžeme. Aha, teď sa nemôžeme vražiť, nemôže sa mi nic stát. Ešte ne. Tak jo, tak ja jdu něco natiežiť, uděláme si domečky ja... a tak. Áno, to je tak, keď si zoberiete do týmu hráča, ktorý absolútne netuší, o čo sa jedná. Presne tak, a myslíš si, že máme stavieť domečky? Vieš čo, hľadaj jaskyňu. Jaskyňa, jo, to som videl jednou u Gajmera. No vidíš. To jste tady vy dva, ty kamarádi, co tady dělají? Já nevím, kde jsi. Ale drozďák tady už má nějaký ten. Proč se tam nemůžu dostat? Kam zas? Jaj a bacha, nehytni se, lebo... Pozdě. Těžko vidím to vpravo. A ta červená střelka má na tebe ukazovat, jo? A keď na ňu klikneš, hej. Keď s ňou klikneš. Pravím, levím? Nevím, zkoušaj. Ale tamhle no. Je jeskyně proti nám, ale asi malá, ale já tě nemůžu vůbec najít, no. Jestli se tady teda netopíš ve vodě. Ne. Tak hovorím klikni s tým kompasom. Prečo si nespravím podrbanú sekerku aspoň? Já taky nevím, proč tady chodím s tým podrbaným kompasom. Jo, mám 16 craftingov. Co to znamená? Úplne nič. Jestli jsi dřív měl nějaký fanoušky na Minecraft, tak po zejtřejšku už ne, no. Bohu říká, kde je ten člověk, co se spolu jednou hrál? Zbral si sekeru. Já nevím, z čeho se to už dělalo. S kamenem, myslím, veď? Z dreva. Stačí z dreva. Paličky, drevo. Aha. Proč jsem si vlastně těba zavolal do videa, mi pověď. Já jsem tady jenom na hledání. Víš proč, lebo nikdo nechcel jiný. Já už... A jak jako klepnu na to? Pravím. Jo, Ečkem. Jo, Ečkem. Ježiši Kriste, vážně. Zatím najednudnější hra, jakou jsem kedy hrál. A to jsem hrál fakt velké hovna. Tikersky jsem si udělal. Co jsi si urobil? Tikersky. Já jdem hledat jaskyň. Tímto děkujeme společnosti Nestlé za poskytnutí stickersek. Teraz by som si dal takovou stickersku. Stickersku. Stickers. Králík. Tady nějaká knížka, co to znamená? Nevím. Když asi neví, jak se to jmenuje, veď? Tak on ti to asi napíše, jak se to jmenuje. Ty vole, máme úplně na hovno mapu, já bych to úplně vypol. A začal... Proč máme na hovno mapu? Lebo tu nič nevím najít. Můžu si udělat lopatku? Ale mám sklo. Tyba, mám našel jsem ženu, mám ženu. Možno, možno to je žena. Tyba, já jsem dostal nějaký stone pickaxe, který je rovnou nějaký barevnej. Ano. Aha. Dostanu i stone pickaxe. Proč jsi nedostal ten meč, který je taky takhle barevný? Nevím, ale já jsem tu našel typa Iza. Tak to zabil. A vraždí mu prasata. A proč je tady taková ta bouřka, jakoby? To znamená, že někdo zomrel. Ty říkáš, že se nemůžem zabít. Ale sami se můžu zabít. Aha. PvP za 10 minut? Áno. Takže musíme makať, čiže to je málo času, lebo máš jaskyňu? Nemáš. Mám, byla tam dole. No. A proč se neprokopem přímo pod nás? Vždyť je tady hned pod námi jaskyňa. Jak víš? Tady. Tady v té díře. Nevím, kde jsi. U dírky. U dírky? V dierce. Inak mal tu byť s nami aj pán Škorpión, ale je to noob. Noob, noob, noob. Ale niekto tady jezdí na lodi, jen tak ako ze srandy proste. Jo, jo, prečo ne? A tady je černý králík, máme za nej víc bodu? Ne. Miau, to bolo čo pre boha. Zabil som pana králíka. Nemôžeš vraždiť králíkov. Když budeme mít hlad? Máš prasata. Aha, a králíkové sú na co? On se vždycky pokaká, nebo peláší tak rychle. Já idem už za tebou, kde do prdele si? Tady prostě na výšině. No však z toho já tě vidím, pre Krista. Tvojho, pojď sem. Bych musel vědět, kde jsi, ale za tebou. Počkej, já se narotuju. Dobrý, čau. A kde je ta jaskyň?
Tady jsem myslel, že bude jaskyň. Koukej, tady jaká je díra. Vidíš, tam dole úplně, když jsme prokopali trochu té vody. Myslím teda. Podle mě tam je úplně nič. No, uvidíme. Možná se aj utopím. Okej. Na mě nepanikař. Kam jsi šel? Proč jsi šel do té vody? Nevím, pomoc, já se topím. Tak kde jsi? Vykop ma. A já nevím, kde jsi. Pomoď, ty vole. Tady, vykopal jsem tě, a teď se topím já zase. Chod. Jezí, vykopej mě. Jak se plave? Briefing, briefing, nebo jak se to jmenuje? Aha, tu je jaskyň. Abo to si kopal ty. Ty vole, já to seru, já jdem preč. Tady to bude dobrý, počkat, nebude. Najde nějaký ty strikersky, který svítěj. Tak, zastával jsem vodu. No super, ale tady je obsidián. Tak, no tak vela šťastia. Tady jde vůbec vykou, ale tady uhlí. Tak jsem ho podkopal, obsidián. Jdeš za mnou? Ne. Au. Ale, au, co to bylo? Co dopadl, ty vole. Jinak na... Ve mně připadalo, že jsem dostal jakoby ty svítící svíčky, ale... Ano, dostal. Nedostal jsem ani jednu. Jsem ti to vyžral. Nezabudni žrať, prosím tě. Co to je? Jídlo? Já si tady trošku rozsvítíme, ne? No, a jedem. Tady bude jeskyně. Diamanty. Neboj. Já jsem vždycky viděl, že kluci musí najít vždycky jeskyni a pak tam gamer jde najít diamanty. A tu kelo se mu ztratí vždycky. Takže to je moje příprava, kdyby se lidi chtěli zeptat, prosím tě, Jay-Z, ten člověk to někdy hrál. Nehrál, ale viděl jsem to mám, lidi, jo? Mám něco, já jsem kopal pod seba. Aha, dobře, ale tak já se tady kopu jak retardino. Víš, co jsem našel? Nět? Ahoj. Já jsem našel tvojí štolu. To si robíš srandu. Choď preč, to je moje. Ty jsi našel... Oho, ty jsi našel železo. Železo je... nepotřebujeme. Ty jsi našel redstone tam vidím, nebo co to tam... Ne? King Clash. Na co je redstone? Na nič, expa. A tak to nepotřebujem. Hele, já se tady rozsvítím zase příhody pavouce. Jezí se zabil. Ne, já diamanty jsem našel. Já jsem věděl, proč tady kopem. Ještě, že to je moje skyně. Protože jsem ji vybral já, ale no. Tady vidíte lidi, jak já prostě jsem tady jenom na hledání a všechny... Počkej, v kolkátkem máme být. Všechny smetánky prostě slízne Jay-Z, jo? Jako vždy. Protože Jay-Z má rád smetánky. Tímto děkujeme firmě Kunovice. Já nevím, na jaké výške jsme. Tak si dej ten tap, ne? Nebo jak se to dělalo? F3, ale já nevím. 21, trojka. 20, já nevím, kam mám kopať. A kyně, pod sebe. Ale nespadni pak do lávy hlavně. Toto jsem se naučil. To si děláš prdel, ne? Ty vole, že jsi tam vykopal takovou díru bez... To je vážně hovado. To je vážně hovado. Ty vole, jeden úkrok doleva. 40 metrovou štolou jsem spadnul. Ty jsi... Aha, jestli jste slyšeli takové zařmění, tak to jsem byl já. Opravdu jsem to byl já.